आँखों में तेरी अजब सी अदाएं हैं, हो आँखों में तेरी अजब सी अदाएं हैं. Vítáme vás v Don Bosco School v Deodurze. Salesiáni Dona Boska zde zřizují školu a internát pro děti z okolí. Cílem celého projektu je poskytnout kvalitní vzdělání těm, kteří k němu nemají přístup. Městečko Deodurga se nachází v jižní Indii ve státě Karnataka. Žije zde přibližně 20 000 obyvatel, převážná většina z nich se živí zemědělstvím. Zdejší oblast patří k jedné z nejchudších v Indii. Takto vypadá hlavní ulice v Deodurze v sobotu, kdy se tady koná pravidelný trh. Skoro 60% lidí v této oblasti neumí číst a psát, a to je také hlavní důvod, proč sem salesiáni přišli a založili zde svůj projekt. Deodurga was considered as the most backward taluk economically as well as educationally. Therefore, we started getting some children in the year 2001. We began the boarding with 23 children. We started a school in 2003 in order to help these children to have a good education, and now we have reached up to 8th standard. V současné době žije na internátu necelá 100 dětí. Pocházejí z okolních vesnic, kde školy buď nejsou, anebo to mají do školy příliš daleko. Nejmenším dětem jsou 4 roky, těm nejstarším kolem 15. Deodurga are mainly agriculturalists. They find it very difficult to gather sufficient money or means of living in this particular place. Therefore, they migrate half the year towards the towns nearby like Bangalore or Pune. Then they return during the rainy season to work. Their houses are made of stones, which are plenty here, and made of mud. Před 7 roky vedle internátu vznikla také škola. Chodí do ní zhruba 400 dětí, část z nich bydlí právě na internátě a ostatní docházejí přímo z Deodurgy. Škola má momentálně třídy od 1. do 8. Příští rok přibude také 9. a poté 10. Kromě toho jsou zde také 2 ročníky školky. We have started a school, an English medium school, basically to impart English education to these students here in this area. Parents are not educated, therefore they have not understood the value of education. Do Deodurky jsme přijeli na začátku září 2009 a plánujeme zde strávit 1 rok. Naši cestu podpořil projekt Adopce na blízko, díky kterému mohou i ostatní dobrovolníci cestovat do různých rozvojových zemí celého světa. Naše hlavní úkoly, které tady máme, jsou, že se snažíme pomáhat dětem ve studiu, pomáháme s výukou a také se staráme o volný čas dětí. Starší děti vstávají v 6 hodin ráno, mladší v 7. Takhle vypadá jejich ložnice. Po snídani má každé z dětí svůj ranní úkol. Proto někteří zametají, někteří stírají podlahu a jiní zalévají. Od 9 hodin se do školy začínají sjíždět žáci z Deodurgy. Škola pak začíná o 9:30 ranním společným nástupem. Who are with us, these children who are with us, as they complete their education here in Don Bosco, when they go back to their places, to their houses, to their villages, there can be a tremendous impact to their own village, their own parents, and that can slowly
transform the entire village and in turn transform the society. Later on, these students who are going to be parents will motivate their own children to come up in their life. That way they will have a feeling to bring up their own children for their betterment of their future. V každé třídě bývá okolo 40 žáků. Kluci a holky sedí vždy odděleně. Holky u okna a kluci v řadě u dveří. Škola končí ve 4 odpoledne a děti z Deodurgy se poté rozjíždějí domů. Po škole mají děti z internátu hodinu her. Kluci nejraději hrají fotbal, holky rády skáčou přes švihadlo. Všechny děti povinně tráví 2 hodiny denně ve studovně. Některé z nich si bereme k doučování a vysvětlujeme látku těm, kteří ji nepochopili. A takhle naše děti večeří. Sedí u toho na zemi v kroužku a jedí rukama, tedy hlavně tou pravou. Děti mají 3krát denně k jídlu rýži se zeleninovou omáčkou curry. Na dětech z internátu je vidět, jak obrovský vliv na ně škola má. Takhle například vypadají jejich vrstevníci, kteří do školy nechodí. Některé děti mají veliký talent a některé z nich mají také veliké ideály. Studying in 8th standard, I want to become a scientist and in my future, and I want to find out the treatment for AIDS. Water for France, carrot, big elephant. What we can do? Pulled out, not came. Mouse came. Grandmother came and pulled. Manuel Santiago, Examin's mom's dupes. Through our school and boarding home for the village children. These days we are finding it difficult, especially this year, because of the laws that we had in our agricultural land production, as well as because of the price that have shoot up so fast and so high. We hope that we will be able to go ahead and do much more good for the young people of this area. V prosinci jsme zahájili sbírku na podporu projektu zde v Deodurze. Během prvního kola sbírky se nám podařilo vybrat 135 000 rupí, tedy přes 50 000 korun. První část peněz jsme před Vánocemi předali zástupcům školy. Budou použity na pravidelný nákup banánů pro děti, na učebnice a školní potřeby. Další informace o nás a o sbírce se dozvíte na našich internetových stránkách. Zde také naleznete naše fotografie a náš cestovní deník. A na závěr vám chceme všem popřát, abyste se měli tam doma dobře. वो हसीना वो नीलम परी कर गई कैसी जादूगरी, नींद इन आंखों से छीन दी है, दिल में बेचैनियां।